se pak bojím proti lampám. Tohle je Carly. Malá krabička, která slouží k diagnostice, kódování anebo sledování live dat ve vašem autě. Jednoduše ji strčíte do diagnostické zásuvky, propojíte s Carly aplikací ve vašem telefonu a můžete se podívat, jestli je vaše auto v pořádku. Například, když nestartuje, třeba jako nedávno moje dodávka, tak vy díky ní zjistíte, že je to třeba jenom čidlo na klice za 500. Skvěle si to dá využít, i když kupujete auto a jeho majitel vám řekne, že je všechno OK. Carly je vlastně takový detektor lži. Auto napíchnete a prodávající se pěkně opotí. Navíc umí poznat, že si třeba někdo hrál s nájezdem kilometrů. Carly neslouží jenom diagnostice. Dá se využít i ke sledování live dat, jako jsou třeba teploty a tlaky, anebo kolik vám to píská na turbo. No a v neposlední řadě umí Carly i kódovat. To znamená, že můžete upravovat řídící jednotku a odblokovat třeba funkce, které vaše auto má, ale z výroby nejsou přístupné. Například si otevřít klapky ve vejfuku v jiný moment, než to auto udělá samo, v jaký rychlosti se zapne blind spot, nebo spustit aplikace, které se dávají do vyšších výbav. Carly umí udělat i zálohu. Takže když by se vám něco nepovedlo, není problém to vrátit do původního stavu. V téhle malé krabičce je prostě spousta super funkcí a když si ji pořídíte, dostanete pomocníka jak pro servis v domácích podmínkách, tak pro zmíněný kódování a sledování dat ve vašem autě. Je kompatibilní jak s Androidem, tak s iPhonem, zná drtivou většinu aut a má doživotní záruku na skener. Jestli vás to zaujalo, tak mrkněte do popisku videa, kde máte veškeré informace a odkazy a užijte si dnešní díl. Čau, sleduješ další Lukáš Káru a já tady vítám našeho dnešního hosta. Ahoj. Ahoj. Mohl bys se nám představit? OK, tak jsem jen starosta, stavím závodní auta. Takže takový odkaz jako Karol Shelby, teda v Le Mans. Ale ono je to pravda, ty opravdu stavíš závodní auta. Jo, snažíme se. Co máš za firmu? Firma Unitesta. To asi všichni majitelé Amerik si myslí, že znají. A jako měl bych říct teda, co to znamená. Jako znamená to univerzální technika starosta a plyne to z toho, že začal jsem s nějakou dopravní technikou všemožných druhů, speciálních chemických cisteren a takových věcí. Jako hodně jsem dělal do dopravy a nějak jsem se předělil. V roce 98 už to začalo a jako i do jiný té branže, ale ten název zůstal. Dostal bych se teda k autu, co si nám přivez za auto? Jasně. Co si nám přivez za auto? Mustanga. Přivez se Mustanga, jasně. Tak Mustang dneska, tato generace, která se dostala do Evropy a tím, že se dostala do Evropy, tak oficiálně, a vyrábí se samozřejmě v Americe, ale vyrábí se speciální verze pro Evropu, tak Ford byl nucený to trošku auto zlepšit, co se týká toho komfortu, to především ty zadní nápravy, takže už tam není pevná náprava, je tam samozřejmě více prvková náprava, už samozřejmě složitá, jako u všech moderních aut. Takže to udělali nakonec kvůli Evropanům? Oni by si to tam nechali? Ne, oni to dokonce předělávají zpátky. Fakt. No, protože na ty... Je to hrozný. No, není, jo, jako na to užití, jako muscle car, americký, jasně, je to Mustang je muscle car. To znamená, že obrovské množství výkonu, najednou to tam narovou, to vyrazí dopředu a to je asi tak nejvíc zajímá, proto ty sprintové závody vznikly v Americe a pevná náprava je absolutně nejlepší na sprinty. Ty si řekl, že si přivez Mustanga. Jasně. Ale pak jsme přišli k zadní nápravě, ale tohle není jen tak leda, jaký Mustang. Tak je důležitý říct, že Ford měl vždycky vrcholnou verzi Mustangu, což byla Shelby. Ještě jedna věc je hrozně důležitá, což málo lidí ví, že existují dva typy Shelby. Existuje jedna Shelby, která jde vždycky přímo z výroby z Fordového závodu. A pak existují Shelby, kde prostě ty dneska
ty dědicové po Karlu Shelby prostě vemou obyčejného Mustanga a nějaký Shelby z toho postaví. Rozdíl v kvalitě těch aut je obrovský. Samozřejmě továrna a nějaký dneska bohužel Mexikánci, kteří to tam dělají, a ten způsob je takovej hodně komerční už dneska. Jak v tom není Karol Shelby, co umřel, já to starý auto mám ještě od něj podepsaný přímo od notáře, tak samozřejmě to má velkou hodnotu, protože když ti to podepíše přímo ten člověk s tou historií, tak i když do toho auta sedneš a vidíš tam tu plaketku a ten jeho podpis fixou fakt, který udělal on ručně, tak to na tebe působí, jakoby, když znáš tu historii, jako neuvěřitelným způsobem. Jak jsem říkal, kdo viděl ten film Ferrari versus Ford. Ferrari versus Ford neboli Le Mans. Tam ta historie je jasně daná, která je pravdivá. Ale tohle auto prostě je GT500, což bylo vždycky nejvyšší verze. Shelby GT500 v roce 68, který vznikl, 67, který dělal Shelby, tak Ford převzal i ten název GT500 a začal to vyrábět sám. Samozřejmě té rodině platí určitě jistý paušál za to, že tam ta Cobra je a že ten Shelby název tam je. Ale jak to vyrábí 100% Ford. Karol Shelby se už na tomhle nepodílí vůbec ničím. Ani ta společnost Karol Shelby, která do dneška, nebo Shelby Automobiles, která do dneška existuje. A to jsou všechny GT500-stovky? To jsou všechny GT500-stovky, všechny. Takže tahle má ještě něco navíc? Tahle má ještě něco navíc a GT500 vůbec jich vyloženě málo. Těch aut je pár kusů, bavíme se těch standardních, i když je i ta standardní, není moc standardní, tak je těch je nějaký tisíce a tyhle z těch jsou nějaký stovky. Samozřejmě to na celý svět a na celou Ameriku je nic, ty auta nejsou, prodávají se neuvěřitelně nad cenu, jako není problém to auto koupit plus 50%, docela běžně, to je běžná věc. A tohle auto má teda přívlastek CFTP, jak jsem říkal, to znamená Carbon Fiber Truck Package. To nám všechno říká, že to má hodně karbonu a je to udělaný na trať, na závody. Nemá to už žádný sedačky, tam je taková krásná cedulka, pak si to můžeme natočit. Zákaz sezení a dítě ne, takový to, že někdo by tam byl schopen, když tam nic není. Není tam izofix. Vůbec nic tam není, no tam nejsou sedačky, tam je prostě jenom takový delete kit, jak oni tomu říkají. A ten delete kit samozřejmě i takový surovej, protože ten hluk v tom autě je větší, což mi se líbí, protože to auto je prostě surový. Vemu si klasickýho Mustanga, takovou americkou oktávku, prostě 5 litr, a pak je GT500, předtím je samozřejmě ještě 350 a tak. Ale jaký je v tom rozdíl? Ono to je v Americe trošku jinak. Paradoxně v Americe, když vznikla tahle ta šestá generace, tak nejprodávanější byl ten 2.3 EcoBoost, což tady skoro nikdo nechtěl. A do dneška to tak je. Američan těch V8 už jich má jako docela dost. A jako čtyřválec s turbem Focusu RS asi je trošku oslovil. Ono to úplně špatný není. Je samozřejmě úbytek váhy a jako nějakých 300 koní plus jako není zajímavé. Takže v Americe oktávka je Mustang 2.3 EcoBoost. Jo? To je důležitý říct, určitě ne V8. V8 je jenom nejbránější v Evropě a mimo Ameriku. Ale GT500 má samozřejmě vždycky V8. A s kompresorem, to bylo vždycky. Ford udělal kompromis. Použil ten motor 5.2, což má GT350, ale nedal mu tu rovnou kliku a dal mu klasickou zalomenou. A na to dal ten kompresor. Takže tohle má motor z GT350. Jakože by to ta klika nemusela vydržet? No, ono hlavně jakoby 9000 otáček a kompresor, to je blbost, jo. Protože ty kompresory v těch velkých otáčkách ztrácí účinnost. Ty fungují právě ze spoda, je výhoda, že to má obrovský krutící moment a ten kompresor, když točí, on točí 20 tisíc, nebo ještě víc obrátek, ale kdyby ten motor měl 9 tisíc, no tak ten kompresor by točil třeba, nevím, 25, 28, 30 a to by nedávalo smysl, protože v těch velkých otáčkách to rocovod Michadlo ztrácí účinnost, hřeje se, dává tam horký vzduch a nefunguje to. Takže prostě jednoduše řečeno se rozhodli, že tam dají, nehledě na to, že i ty vibrace, které mají ty motory, s tou plochou klikou by to nemuselo být dobrý pro to. A výkonově je to jak? Výkonově je to nejvýkonnější Ford, který byl kdy v životě vyrobený. Sériový výkon je 780 koní, ale opravdu 780 běžně se dá naměřit 800. Je to, oni Ford jakoby v tomhle tom, když řekne, že tam je 780, tak je tam o něco vždycky víc. A vůbec není problém z toho udělat 1000 koní. Tak ty sedačky. To je fakt úplně skvělý. My už jsme na ně koupili zvenku. Bílá kůže s černou. A tady Alcantara a skvěle to drží. Jo, ale to je i super pohodlná. To je důležitý. S obou světů něco, veď. Můžeš s tím do Rakouska?
Jo, jako to auto je v originálním stavu a má tu jednu výhodu. A nemají nějaký, jako víš, jako měřiče hluku? No samozřejmě, ale to auto má už z výroby aktivní výfuky, to znamená, že to má takzvaný tichý mod a ten je fakt tichý. A ten rozdíl mezi tím tichým a tím je teda jako diametrální. Lépe řečeno, oni to mají udělaný strašně jednoduše. Ten výfuk má vzadu dvě cesty. Ta jedna cesta vede rovnou trubkou ven a ta druhá přes složitý tlumič, který to utlumí. Teďka bychom si teda zkusili jenom... Rakousko. Rakousko, přesně tak. Takže já to nastartuju, jako kdyby jsme byli v Rakousku. A já jdu sportíkem sem dozadu teda. Rakousko. Teď je Rakousko, jo? Teď je tam Rakousko, jo? Ono se to automaticky nejde při tom startu, takže... Můžeš to trošku prošlápnout jenom? Počkej, až to spadnou otáčky. A teď tě poprosím o Mostecký okruh. Ano. To už jsem nečekal. Chceš si umejt auto? Scháníš vybavení do svý detailingový garáže? A nebo chceš pomoct s ozvučením nebo odhlučením svýho auta? Tak se obrať na profíky z carmedia.cz. Tam totiž nakupujeme my. A teď si užij zluj na pane. Je to tam. Tvrdý brzy. Ono jako, nikdy jsem to neskoušel. Hele, tak na 100. 4,27. Jo, to bys šlo hodně líp, já jsem to udělal v blbě. Jako. Ale ten začátek byl takový slabší, proto ani neříkám zloje na pade. No. To bylo 2,31, ale... No to, já jsem to nikdy neskoušel. Jasný. A launch control by tam asi měl být? Ale je tam, ale já nevím, jak se zapíná. Já to nepoužívám, jezdím prostě, jasný. Já to všechno vypnu, jestli bez toho. Takže člověče 4,45 na stovku, jsme tam trošku hrábli. No, jako, ale musel bych si... Já bych... Já pady 2,41. Ty musíš s tím autem každou věc se naučit. Já jsem s tím nikdy nesprintoval. Kdybych s tím jezdil sprinty, tak se s tím naučím, zjistím, jak ho nastavit, co udělat. Tak já bych to dal i pod dvě určitě. A 4,25 na kilo. No, musel bych se učit. Tohle auto je super, jasně má spoustu, ale pořád mám jako nejradši tu svoji starou Shelby GT500, ale rok 2008, super snej, upravenou, to je ta tisícikoňová známá v celé Evropě. Tak to auto, toho se do dneška bojím. Jo, z toho mám furt strach, z toho auta. Z tohohle auta strach prostě jako nemám, až takový respekt. Tam to auto je jako, to je všechno analogový, tam nejsou žádný asistenty tady, to už má samozřejmě všechno, co si můžeš představit, tam není nic. Než klasický Mustang. A ta převodovka teda krásně koupá. Ty si chceš skočit, viď? Ty vole, bože, to trošku skočilo. Pak bojím proti lampám. Když s ním pojedeš rozumně, pomalu, tak jako se s tím dá jet za nějakých 13-14 litrů. Líp se s tím jet fakt nedá. Jo, jako jsem sem přijel za nějakých
21 něco. Hmm. Že tohle auto má úplně celý karbonový kola. Kolik jsi říkal, že váží to kolo? Asi 3/4 kg. 3/4 kg, takže je lehčí než ta pneumatika. No určitě, jako výrazně lehčí než ta pneumatika. To je naprosto neuvěřitelný. Ale není jako celý karbonový, že tamhle nějaký... Ono je celý karbon, toto zadní je třeba, jak se můžeme podívat, je celý, jako je celý z karbonu. Tam máš jako, ty kola jsou, dělá to australská firma, je to speciální technologie, ve středu je takovej hliníkovej přilepenej jakoby náboj a přes ten hliníkovej náboj, který je vevnitř, no, to není moc vidět. Takže to je prostě postřik. To šedivý je keramický postřik, který chrání to přední kolo, kde můžou odletávat žhavý kousky z těch brzd, jakože odletají proti poškození. Protože ten žhavý kousek by ten karbon poškodil. Vzadu ne, protože tam takový teploty nedosahujou. Takže tady vzadu, už to chcete vidět, je to celokarbonový kolo. Jako já to můžu takhle tady. No, je to vidět, jo. Ale samozřejmě jako od těch destiček se práší, no, kdyby se od nich neprášil. No. Tak ještě právě, když jsi říká brzdy, jsou to vlastně jako největší brzdy, které tam jsou to dávali. Největší brzdy, které vůbec vyrábí Brembo a které je na civilních autech. Třeba i Ferrari, Scuderia, všichni mají přesně tyhle velikosti brzd. Prostě je to 380 mm, to už je největší, co existuje. Za mě tohle auto jezdí most se mnou, já nejsem profesionální řidič, 1,49, 1,48 zcela stabilně, mnoho kol za sebou, dá se to najít u nás na YouTube. A Brno naposledy na těch starých gumách jsem jezdil nějakých 2.19, taky se to tam dá najít, což jsou jako na sériový auto, absolutně snový časy. A jsou totožní nějakým autům jako Porsche GT3 RS a podobně. Takhle to auto vypadá prostě z výroby, tam není takhle. Nic jinak, ne, křídlo. Takhle. Všechno je z výroby, to křídlo je originál z GT4, v Americe to se vyrábí jako přímo GT4, závodní Mustang, a to křídlo je taky nastavitelný, že jo, podle přítlaku. Už asi ve 100 kilometrech to dělá nějakých 250 kg a dál. Ten příklad je fakt velký a ten příklad je nutný, protože jako, a když to člověk i pak cítí to auto, to je prostě třeba zažít na té trati. Tohle auto využít na normální silnici, chtěl jsem říct blbost, nebezpečný, přemýšlím, jestli to rozumí, spíš, že to není rozumný, takhle. Hmm. To auto dostat na svůj limit na normální silnici je nebezpečný. Jo, protože ten limit toho auta je strašně daleko. Určitě 100% to auto má svůj limit podstatně dál než 99% řidičů, který ho řídí. Takže tohle auto na svůj limit většinou dokáže dát jenom profesionální závodní jezdec. Sám to auto na limit jako se netroufám dostat, nehledě na to, že bych ho nechtěl rozbít. Takže jakoby... Věřím. Ten jeden disk, jak jsem říkal, stojí asi 10 000 dolarů. Takže to je nějaký běžně 200 000 korun. My jsme se tady bavili i o dostupnosti těch aut, GT 500, kolik jich je vůbec v Čechách, a potom ještě jako tady ten karbonový paket, kolik toho je, jak se to dá sehnat, a když bych si to já chtěl objednat, tak co mi zbývá? Čekat? V Americe prostě existuje, já nevím, kdo z vás ví, co to je MSRP, což je ceníková cena Fordu, jako je ceníková cena Škodovky, prostě něco, ceník, tak tam se jedno, že v Americe ty auta jsou všude inzerovaný a jenom co inzerujou, kolik dáš na ceník. Oni neexistují vůbec konečnou cenu. Tam se biduje, nebo prostě jako by... A dělají to dílezy. Dneska je to asi 7 dní, kdy Ford vyšel s neuvěřitelným prohlášením a řekl, že odstraní v Americe všechny dílezy, protože mu strašně vadí, že on to dílerům to auto prodá za 100 000 dolarů. Ale on, a oni na to mají, já nevím, 2-3 tisíce, fakt málo, ale oni ho prodají za 160. To je realita dnešní. Realita před covidem byla, že stálo to auto třeba 98, oni ho hodně zdražili, nebo 89, prodávalo se za 130. Protože ty auta zaprvé už se nebudou vyrábět, protože to neumožňují ani ty emisní předpisy, které doběhly i Ameriku, i když, co je důležité zde říct, jo, že Amerika má celý leta přísnější emisy, hlavně kalifornský, než celá Evropská unie. Všechny diesely v Americe, chtěl bych říct, od roku 2009 museli mít filtr pevných částic a močovin. Všechny. A měli podstatně lepší emise a mají dodnes, než má Evropa. Kolik jich vůbec bylo vyrobených?
A jestli si ho pořád ještě můžu pořídit, nebo teda ne? Určitě se pořídit dá, úplně nejjednodušší si dát třeba eBay, to je jedno, tam si dám to auto a tam hned vidím a minimální cena tam začíná na 160 tisících dolarů a většinou to ještě není buy it now, musíš bidovat, takže... A kolik jich bylo vyrobených vůbec? No, kolik jich bylo vyrobených, těhle z těch bude vyrobených, těch CFT Truck Package, asi nějakých 1500 kusů. Jestli je teda vyrobí, jestli je vyrobí, jako velice málo a těch GT 500 si netroufám říct a myslím si, já to přesně nevím, ale to bude nějakých jako třeba, nevím, 10 000, něco takového. Ještě od tebe budu potřebovat radu na závěr, no. Co se týká řízení. Co tě třeba štve, co lidi na silnicích dělají, nebo co by naopak jako měli dělat? Já jsem taky někdy dělal kraviny, jsem řekl, když jsme byli mladý, naštěstí to klipu na zuby vždycky dobře dopadlo. Když lidi začnou závodit se mnou, tak já už jsem to udělal, když jsme byli kluci na motorkách, tak jsme jezdili na motorkách, tak se mnou závodili, tak oni občas jako za mnou spadli. Jo. Takže když jsem to zažil jednou, tak jsem jako uhnul a nezávodil s ním. Já prostě se bojím, že se něco stane, jo. To je prostě jako ta představa je... A měl jsi to taky v 18? Nebo to přišlo jako i s věkem? Já jsem jako... Přišlo to asi s věkem a hlavně v té době, kdy jsem začal jezdit na ty okruhy a proto všem doporučuji, když si chce někdo jako... Tady za tím autem, když jedu, tak se za tebe furt všichni tlačí a Mustanga chtějí si s tebou závodit, tak buď teda přidám a ujedu jim během vteřiny, mám tam 290 a jako už jsou oni malá tečka, a nebo, což dělám většinou, tak uhnu. Ale jako když je třeba za mnou nějaký namachrovaný, vytuněný M5 Bavorák nebo nějaký Ferrari nebo Lamborghini, no tak mu to ukážu, takže to si nenechám ujít.